Vážně vle. Thank you.
Bauer. Ja. Pokaže nejlepší odnoskanání. Pro trenér bych asi vole po něm hodil bandosky. Jakub starší naservíroval svému spoluhráči Martinu Žikovi dobrou náhru. Hráč s číslem 5, poté, i když slyšel pozice, tak dokázal on tady není, umístit gol s tím přátelem a kousek. Kolik byste slyšel? Tvrdá jsme ještě podél bloku Willema Ungermana, to je recept na body. Osmičku z něj uvařil Jan Matklučík. Dobře, dobře.
nechali bod zabrat. Zajímavá varianta útoku, presu následoval kompromisní trest, kde čakalo se jeleno. Hodí zpátky a nám udělá srát. To hodí zpátky sám na sebe. I diváci se zapojili do hry, a to po vytučeném bloku. No, pěkný hřebík teď do štěrku místní arény za touto Zdeněk Kalous a srovnává na dva. Servis na stadní hodiště autu a bude podávat prostěvský Marian Příhoda. Kontok z Kobrovských se teď smekl po šátku Mariana Příhody, srovnává 3-3. Kdyby Mariana byla ještě na hodně, to asi zábram. Ono se nejlepší tady hrát, to samá hodně, že chceš do odřadu, ale v tom hrát vole. Ten je 8, co to nekonává. Tvrdá rána, Matěj Kočíka přesně do rohu. Pohodě, tak mi houkněte. Ale českokročtí stále mají dostatek sil na takto důrazné smeče. Srovnáno na 4-4. Uvidíme, že jde o finálový zápas druhou sadu. Akrobatické schopnosti jsou na obou stranách sítě. Tentokrát se saltem mortále prezentoval Zdeněk Kalous. Čistý průstřel, to Následně se pokusil zkrátit hru i Jan Matkončík, ale páska byla proti němu 7-5 a odvykl čas Prostěva. Thank you.
Oni si tlačí. Nemáš to na ty koncertní. Jestli zasíč směřoval svou patlou s Nenek Kalous, ale opět zaúřadovala dobře napnutá rychnovecká síč. Vytvořený gol, který skončil na reprodukto, to nemůže být jinak, tyhle. Tyhle nenovali, tyhle. Ten bal na to, to vytlačil úplně na vizu. Nový míč. Matul by tě rád, vole. Já bych to teda hodně takhle nepůjčil. Kolikový čas českého bojů? Včerejšek? Ne, včerejšek. Poslední hodí. Bude rozhodovat tie break nebo titul pro Prostějov. Jo! Je to titul pro Prostějov, dámy a pánové. Prostějov získává double na mistrovství republiky v Rychnovku. Český krok. Oni to mají na stranu. Takže také významný úspěch. Tenis se tak hraje, volejbal se tak hraje. Ale samozřejmě zlatý titul.